Dobrý den, milí diváci a posluchači. Cyklus roku pokračuje a my se spolu tentokrát setkáváme v období, kdy příroda se připravuje na probuzení z hlubokého zimního zanoření, z hlubokého spánku a odpočinku. Na povrchu se zatím nic moc neděje, ale energie v hloubce se začíná připravovat na proměnu, na pohyb směrem vzhůru. A přestože je to zatím neviditelné, tak tento pohyb můžeme během února jak v přírodě, tak ve svých tělech cítit. Video jsem pro vás chtěla natočit hned v prvních lednových dnech a mluvit o tom, jak důležité a vyživující je dopřát si spolu s rytmem přírody během ledna co nejvíc odpočinku, odstínit vnější vzruchy a spočinout, být se svým nitrem, samozřejmě tak, jak každodennost dovolí. Jenže letošní leden si mě vzal takovým způsobem, že jsem potřebovala odpočívat. Měla jsem pocit, jako bych si potřebovala doodpočinout za výzvy a proměny, které přinesly poslední skoro 4 roky. A neměla jsem energii video natočit. Takže až teď, na začátku února, video připravuji. Než se však podíváme na potenciál, který únor přináší, pojďme se podívat na to, proč vlastně se cyklům a přírodní pulzaci vůbec věnovat? Proč je do svého každodenního života zvát? Někdo by si možná mohl říct nebo pomyslet, cykly? Jaké cykly? Proč je do svého každodenního života zvát? Proč se jim vůbec věnovat? Vždyť přece každý den chodím do práce, každý den se starám o rodinu. I tak je toho dost a k tomu ještě všechny ty výzvy, které doba přináší. Tak proč? Mé vnímání je to tak, že žijeme v rozhoupané době plné proměn a výzev. Struktury, které se nám dříve zdály být neotřesitelné, se výrazně proměňují a některé z nich i hroutí. Dějí se věci, ať už v zahraničí nebo u nás, nad kterými kroutíme hlavou a říkáme si, jako vážně, tohleto fakt v 21. století ještě potřebujeme. Cítíme úctu k životu a tyto věci s tím vůbec nekorespondují. Jsme vystaveni gejzírům informací z nejrůznějších směrů a zdrojů, mnohdy úplně protichůdných. Když je popisována nějaká akce, jak probíhala, tak netušíme, jestli ten popis se blíží pravdě, jestli je tak trošku zmanipulován s nějakým záměrem, a nebo je to úplně vymyšlené. Technologie se vyvíjejí převratným tempem a přinášejí další výzvy. Stále je oceňován viditelný, hmatatelný výkon a produktivita a mysl a rácio má navrch, jako by nebyl prostor pro naslouchání vlastnímu rytmu, své duši, intuici a moudrosti těla. A tak žijeme, svištíme, ale někdy tak trochu odpojeni od sebe samých, od svých kořenů a přirozenosti. Také vzorce a otisky z minulosti, které volají po zviditelnění a po přijetí, tak aby se pro nás potom staly zdrojem moudrosti a pochopení, nebo volání své duše, můžeme potlačovat. Máme na to mnoho možností. Můžeme je zapíjet alkoholem, zajídat, unikat do virtuálních světů, nadužívat psychoaktivní léky nebo třeba brát drogy. Možností je mnoho. A tak bychom mohli pokračovat dál a dál. A v mém vnímání mnohým z nás v té rychlosti, tlaku na výkon a přehlížení jemných proudů prostě není dobře. A právě propojení se zemí, s pulzací přírody a cykly, které můžeme jasně vnímat a prožívat, se tím stabilizujícím, úlevu přinášejícím a hojivým prvkem může stát. Svou pravidelností a opakujícím se rytmem se cykly mohou stát oporou, ukotvením, něčím, čemu můžeme důvěřovat, na co se můžeme spolehnout. A cykly a jejich jednotlivé fáze nesou potenciál, se kterým se můžeme propojit a pozvat ho do svého života a použít pro realizaci svých záměrů a tvořivých snů. Ať už jde o roční cyklus a střídání ročních období, který je v našem podnebném pásu nádherně viditelný, teď období zimy, hluboké zanoření, rekapitulace předchozího cyklu a třídění semínek pro nový cyklus, vytváření hluboké struktury neviditelné zatím a sbírání energie pro obrátku, proto aby z jarem mohla energie vytrysknout ve viditelné formě v podobě nových větviček, listů, květů a
přinést nádherné rozkvetlé jaro, které se postupně rozšíří do léta, přinese letní úrodu, podzimní úrodu a potom zase pomalinku zanoření. Zpět postupné zanořování zpět ke kořenům, odloupování již přežitého, nepotřebného a zase spočinutí v hloubce zimy. A podobně jako roční cyklus funguje cyklus jednoho dne, funguje životní cyklus a další životní cykly, také cyklus luny a menstruační cyklus. Těch cyklů jsou spousty a fungují všechny společně. Zároveň každý v jiné fázi a pro každý okamžik našeho života tak vytvářejí jedinečnou energetickou kvalitu. Tím se však nemusíme znepokojovat a můžeme se klidně zaměřit jen na cyklus jeden, a to na život v souladu s rytmem roku. Ženy potom i mohou zkoumat a prožívat takto potenciál svého menstruačního cyklu a třeba cyklu luny. Není však potřeba si to zesložiťovat. Ty cykly jsou mocným nástrojem stabilizace a ukotvení. A skvělé je, že máme k dispozici 7 dní v týdnu, 24 hodin denně a jsou úplně zdarma. Jsou to nepřetržitě. A fungují bez ohledu na to, jaká politická situace zrovna je, ekonomická situace, co se ve společnosti děje, jaké strachy jsou zrovna oživeny. A když se s cykly propojíme, přichází takové zjednodušení. Přichází úleva pro přetíženou hlavu a dostáváme se od složitých teorií, vracíme se k podstatě, do těla, do prožitku, k jednoduchosti a přirozenosti. A z mého pohledu je právě určité zjednodušení a návrat k přirozenosti, péče o svůj vnitřní prostor, o sebe, o své nejbližší okolí a lidi v něm tím klíčem. Naslouchání moudrosti svého těla, vedle hlavy a všech rozumných důvodů samozřejmě, je své duši, intuici a vnitřnímu volání, které je v souladu s pulzací a prouděním tady té univerzální božské tvořivé síly. A čím více přituhuje, čím větší chaos, čím více strachu vybuzeno, tím důležitější mi připadá pečovat o to hřejivé a lidské. Nedat se, nenechat se zlomit, nenechat se zastrašit. Zaměřit se na harmonizaci svého vnitřního prostoru, na péči o svůj vnitřní oheň, aby dál hořel, ať se ve světě děje, co se děje. Najít si stabilizační body a zdroje síly. Zjednodušovat a zaměřovat se na to podstatné. A právě cyklus roku se střídáním 4 ročních období, které máme v našem podnebném pásmu k dispozici, se tím zdrojem síly a stability v této intenzivní době může stát. A čím více stabilizovaní a ukotvení v sobě, ve svém těle, opření o své kořeny, o zem, o pulzaci cyklu jsme, tím víc si můžeme dovolit otevřít své srdce, důvěřovat a zářit. A uvědomit si svou jedinečnost, protože každý z nás přinášíme jedinečný dílek do mozaiky světa. Dílek, který nemůže přijít přes jiného člověka, než právě přes toho jednoho konkrétního. A s odvahou potom rozvíjet a sdílet své přirozené dary a talenty. Ale pojďme se vrátit zpátky do období zimy, do období, ve kterém se stále ještě nacházíme. V zimě příroda odpočívá, energie je stažena do hloubky, do nitra, do kořenů. V přírodě je ticho, klid a chladno. Někdy je krajina sevřena mrazem, je stuhlá, nehybná, někdy je pohlazena sněhovou peřinkou. Krajina je jednotvárná a je v ní jen málo barev, málo podnětů. A v tom tichu, chladu a klidu se vytvářejí vnitřní struktury nového cyklu. Vzniká kostra, rámec, základ nového cyklu. A když zpomalíme a dovolíme si odpočinek a odstíníme vnější vzruchy, samozřejmě tak, jak každodennost dovolí, můžeme i my z hloubky cítit svou duši a vnitřní volání, které je v souladu s tím tvořivým univerzálním proudem. I v nás touto dobou probíhá hluboká vnitřní krystalizace a vytváří se vnitřní neviditelná struktura nového cyklu. Když jsme v hlubokém spojení se svým nitrem, se svými pocity, hlubokými touhami, sny, se svým krystalizujícím záměrem, tak už pomalinku
neviditelně začínáme utvářet svou budoucnost, to, co přijde později, na jaře, létě, na podzim. V zimě vidíme krajinu jinak. Když okem přehlédneme zimní krajinu se stromy, bez listů, květů a plodů, krajinu, která nezáří pestrými barvami, tak jasně vidíme její strukturu, její tvar. A stejně tak jasně můžeme v období zimy vidět i svůj život. Podívat se zpět a podívat se na to, kam jsme došli. Podívat se na zkušenosti, které jsme načerpali v minulém období. Podívat se na to, kde právě stojíme. Podívat se na to, jaké limity máme, ale zároveň cítit svou hodnotu. Podívat se na sebe bez příkras, bez nějakého zkrášlování. A přijmout sebe a to místo, na kterém stojíme, tak, jak to je. A tady to přijetí nám přináší pochopení a moudrost, a také odvahu vydat se dál a sbírat další zkušenosti. V zimě se učíme věci a jevy přijmout, smířit se s nimi a respektovat je a být trpělivý. Možná toužíme po slunečních paprscích, po teploučku, ale je zima. Možná byste si mohli říct, to dává smysl, když příroda v zimě odpočívá, energie je stažena do hloubky, do nitra, tak já budu v zimě taky víc odpočívat, odstíním ty vnější vzruchy a spojím se hlouběji se svým nitrem. Jenže když ženy provázím prožitkovými semináři, cykly a proměny v životě ženy a žena a tvořivá síla, kde se právě pulzaci cyklů v každodenním životě věnujeme, tak se ukazuje, že to je a zároveň není tak úplně jednoduché. A během těch seminářů nejde totiž jen o informace a porozumění hlavou, ale také o prožitek jednotlivých fází cyklů a prožitek potenciálu, který ty jednotlivé fáze nesou. A když se dostaneme ke klidové fázi cyklu, kde z bodu hlubokého zanoření krystalizuje nový cyklus, objevují se různá témata, která právě ponoru do hloubky a propojení se svým nitrem a také odpočinku brání. Například, žena v sobě může cítit vinu za odpočinek, za to, že si dovolí spočinout, zpomalit, věnovat se sama sobě a svému nitru. Může v sobě zaslechnout hlas, který jí říká, jsi líná, co se tady válíš, běž dělat něco pořádného, jen mrháš časem. Někdy také za sebou může vidět i konkrétní ženu, konkrétní předkyni, která jí toto říká. Je zajímavé, že se toto téma objevuje, přestože i ve společenském prostoru už se na něm dlouho pracuje a víme, že věnovat se sama sobě je v pořádku a že se to pak násobně vrací nejen ženě samotné, ale všem v jejím okolí. A tady se musím přiznat, že i já, přestože se tématu cyklu a sebepéče věnuji dlouhé roky, tak stejně tady tu vinu za odpočinek občas jemňounce zacítím. Říkám to tady proto, abyste si nemysleli, že to mám všechno zpracované, ale vlastně jsou to vrstvy, kdy člověk jde dál a dál a vlastně všichni se učíme, všichni jsme v procesu ve výuce. Ženám, které mají silnější jangovou a racionální složku, které jsou zvyklé jet nepřetržitě na plné obrátky a plnit plány a kontrolovat situaci, může odpočinek připadat zbytečný. To, že si spočinou, zastaví se a věnují se svému nitru, jim může připadat jako ztracený, vyplýtvaný a neproduktivní čas, který nemá žádné viditelné výsledky. Také se může objevit strach ze ztráty kontroly. Když má v životě člověka navrch vůle, ratio, chtění, člověk žije ve velké rychlosti bez zastavení a bez naslouchání svému vnitřnímu volání, tak on to podprahově tuší a také tuší, že když se zastaví a otevře se konečně odpočinku a sklidnění, tak ta duše může začít chtít intenzivně promlouvat a chtít rychle říci vše, co bylo celé roky potlačeno, na co nebyl prostor. Někdy také ženy cítí, že spočinutí je potřeba, že je posilující, hojivé, léčivé, vyživující a touží po něm, jen neví, jak to udělat. Jak jen být? Jak nechat hlavu a mysl odpočinout? Jak se cítit blahobytně ve svém těle? Ale pojďme zpátky k cyklu roku. Únor.
Nacházíme se v prvních únorových dnech. A únor je hodně zajímavý měsíc, přestože na to na první pohled možná ani nevypadá. Únor je totiž měsícem proměny, měsícem přechodu, měsícem změny směru proudění energie, měsícem obratu směrem vzhůru. Změna se připravuje jak v přírodě, tak v našich tělech. Příroda se začíná pomalinku, zlehýnka probouzet, světlo přibývá a ve vzduchu můžeme zacítit svěžest a sluneční paprsky nás mohou některé dny krásně pohladit, ale stále je chladno a vlhko. Na jedné straně sobě cítíme touhu vyrazit ven a užívat si jara, jenže jaro ještě není. V únoru dává zima jasně najevo, kdo tady vládne. Pro únor jsou typické změny počasí. Led a sníh taje, země rozmrzá a některé dny jsou docela teplé a vypadají už skoro jako jarní, když z toho zase začne sněžit a mrznout. A spolu s těmito proměnami se může měnit i naše nálada. Na jedné straně máme chuť vyrazit, rozběhnout se a na druhé straně máme chuť schovat se do tepla. Můžeme také v sobě cítit netrpělivost a nespokojenost. Postupně se objevují první sněženky, chundalaté kočičky, někteří ptáci už se vracejí. Příroda i my se připravujeme na proměnu. To skryté proudění, tu změnu směru začínáme cítit, ale je neviditelná, nehmatatelná a můžeme se proto cítit neklidní a bez energie. Cítíme, že změna přijde a můžeme cítit strach a obavu ze změny, strach, jestli to zvládneme. Energie se z hlubokého zimního zanoření připravuje na pohyb směrem vzhůru. Energie, která byla v zimě stažena do země, do kořenů, i do našich kostí a šlach, se pomalinku začíná obracet vzhůru a začíná proudit vzhůru. Také míza stromů začíná stoupat nahoru. I semínka v zemi začínají ožívat. Nejprv jen uvnitř, než začnou klíčit, zakořeňovat a potom později pomalinku růst. A tento pohyb je náročný, protože je to pohyb proti zemské přitažlivosti. Únorový obrat energie i pro nás lidi může být náročný. Záleží na tom také, v jaké kondici zrovna jsme, co jsme prožívali v poslední době, jak moc jsme si dovolili odpočívat, jak jsme se vyživili, jakou stravou. Však přesto můžeme, pokud jde o tělo i o psychiku, cítit náročnost tohoto obratu. S postupujícími dny nás sluneční paprsky stále více hladí a my začínáme stále více cítit živost a svou pozornost začínáme směřovat znitra ven. Cítíme radost a naději z nového začátku. To, že jsme si v prosinci a v lednu dovolili, dopřáli hluboké propojení se svým nitrem, to, že jsme si dovolili vidět bez příkras a bez kudrlinek, kdo jsme, kam jsme došli a přijali jsme se vším všudy, i s tím, co jsme měli pocit, že není tak úplně ono, že se nám třeba tak úplně nepodařilo a vlastně jsme to přijali jako zkušenost, od které se můžeme dál odpíchnout, tak to vše nám dává pochopení a chuť a odvahu jít dál do nových zkušeností. A tak naše vnitřní volání, ta struktura, která krystalizovala, ta hlubinná touha, sen, záměr, nebo jak to nazvat, který přišel v prosinci a v průběhu ledna krystalizoval, je nyní na začátku. Je také podobně jako rostlinky v přírodě, jako semínka, připraven začít klíčit, začít zapouštět kořínky a potom začít růst. A na co se tedy v únoru zaměřit? Za nejdůležitější považuji uvědomění, že únor je měsícem obratu, měsícem, kdy energie z hlubokého zanoření mění směr a pomalinku začíná stoupat vzhůru. A že to je proměna, která pro nás může, nemusí, ale může být svým způsobem náročná a můžeme ji pocítit nepříjemně jak ve svých tělech, tak ve své psychice. Nemusí to tak být. Protože záleží také na tom, v jaké jsme zrovna kondici, v jakém životním období, jak jsme si mohli v zimě odpočinout,
co jsme předtím prožívali. Takže někdo únorem projde a je to úplně v pohodě. Však když přijdou nějaké psychické nebo tělesné projevy, vědět, že to může patřit k únorové proměně, k tomu vzedmutí, k obratu energie směrem vzhůru. A důležité mi připadá být k sobě laskavý během února a dopřát si vlastní rytmus toho obratu. Protože jsou lidé, kteří zacítí na tváři v únoru první sluneční paprsky, řeknou si wow, jaro je tu a jedou. A pak jsou lidé, kteří na ten přechod, na tu proměnu, na ten start potřebují mnohem víc času. Jsou lidé, kteří víc cítí tu pulzaci. Některé dny cítí chuť vyrazit, naději a radost. A pak zas přijdou dny, kdy je to srazí, kdy mají chuť se schovat, cítí obavy. A to všechno je v pořádku, protože každý jsme jiný a každý máme jiný typ toho začátku, přechodu do jara. Tak laskavost vůči sobě a netlačit na sebe a respektovat ten svůj vlastní rytmus mi připadá velmi důležitá. Také v sobě můžeme s odvahou učinit vnitřní rozhodnutí pro růst a nový začátek. Jo, jdu do toho, pouštím se do toho, začínám. Prospěšné je trošku odlehčit stravu a kdo potřebuje odpočívat, ještě odpočívat, ale také si najít nějaký příjemný pohyb, jemnější, který můžeme použít pro jemné rozproudění energie v našich tělech. A později v předjaří, když to budeme cítit, tak si dopřát třeba bylinkovou očistnou kůru nebo nějaký lehký půst. Já se od malinka cítím z cykly z hloubky propojená a silně je vnímám. Nevím, jak se to stalo, ale je to tak. A miluji celý cyklus, vlastně nejen ty zářivé dny jarní, letní a dny babího léta, ale i to postupné zanořování a dny zimy. A musím se přiznat, že únor s tím, jak na povrchu je šedivo, hnědo, bahno, sníh taje, mrzne občas, ale jak se sbírá ta energie vespod a nahoře to není vidět, takže mně to připadá jako úplně fascinující a co pamatuji, tak to mám moc ráda a vlastně každý rok naciťuji, pozoruji, jak den za dnem se ta energie zvedá, jak se to proměňuje a přestože zima třeba ještě veme otěže do svých rukou a přijde týden mrazu a sněhu, tak stejně se tomu nedá zabránit. Ta proměna je tady a stejně přichází. A musím se přiznat, že leden a únor patří spolu s dalšími 10 měsíci k mým oblíbeným. A je to tak, že já dokonce ani v únoru neodlétám nikam do tepla, neodlétám do exotiky, abych si prohřála tělo slunečními paprsky, protože bych právě o prožitek téhle proměny, toho postupného narůstání energie, které mě opravdu fascinuje, že bych o něj přišla. S únorovou proměnou směru proudění energie mé vnímání krásně koresponduje i energie vodnáře, kterým slunce ještě první necelé tři týdny února prochází. A s vodnářem přichází dar vidět věci z nadhledu, v širších souvislostech a soustažnostech, které jsme si dříve vůbec neuvědomovali. Vodnář přináší dar ty krystalizující struktury a plán ještě trošku proměnit a obohatit o nové originální nápady. Vodnář přináší inspiraci, bleskové vhledy a inovativní pohledy. Vodnář nás zve, abychom opustili rutinu a již známé a vydali se novou, nevyzkoušenou cestou a abychom dílky skládačky tentokrát propojili jiným způsobem. Vodnář je pozváním, abychom si dovolili být originálně tvořiví, tak, jak v hloubi duše toužíme a abychom vyzkoušeli ty neprošlapané cesty. A já jsem nám tady zavěsila pro toto video mandalu tentokrát, která se jmenuje Dovolit si rozkvést ve svých barvách. A ta mandala je tady, přestože únor rozhodně není dobou kvetení a na rozkvetlou, plně rozkvetlou přírodu si ještě řádku týdnů budeme muset počkat. Ale ta mandala je tady, aby symbolizovala to, že i když v prosinci a lednu naciťujeme a přemýšlíme a utváříme svůj sen, svůj záměr pro nový rok,
pro celý další cyklus, tak že už v té době jsou tam obsažené ty barvy, že když jsme protřídili semínka v sobě, která rozpěstujeme v dalším cyklu a teď jsou připravena klíčit, kořenit a růst, tak i v nich už jsou ty barvy obsažené. A já bych nás ráda pozvala, abychom si všichni dovolili v tomto roce rozkvést ve svých skutečných barvách. Děkuji vám za pozornost a čas, který jste poslechu videa věnovali, a hezký den vám přeji.